Že duše je podstata a hmota je stín. A to je všechno. But you see, substance is the realm of actual experience, actual consciousness. Ale ta podstata, to je oblast skutečného vnímání, skutečného vědomí. And that realm of consciousness you can intensify. A tuto oblast vědomí můžeš zintenzivovat. Your being, a soul, you can intensify that. Tvoje bytí jako duše můžeš zintenzivovat. You can expand your consciousness. Můžeš rozšířit svoje vědomí. You can become aware of a reality that extends far, far beyond what you're aware of now. Můžeš si být vědom reality mnohem širší, než jaké jsi vědom teď. And this is why we should identify ourselves with spirit. A to je proč bychom se měli stotožňovat s duchovním. Because by developing your spiritual consciousness, you realize your actual self to greater and greater and greater depth. Když rozvíjíš své duchovní vědomí, tak si uvědomuješ, poznáváš své skutečné vlastní já do větší a větší hloubky. This is called self-realization. To se říká seberealizace. Any other questions? Yes? Já bych se ještě chtěl zeptat, co si myslíte o předurčenosti a eventuální možnosti nebo vztahu předurčenosti k možnosti individuálního nebo svobodného rozhodování. What do you think of predestination and how is it related to the possible individual choice? If you mean by predestination the idea that everything is already determined, Jestli myslíš tou předurčeností takovou představu, že všechno už je předem dané, and that we have no choice at all, že nemáme vůbec žádnou volbu, well, this is simply not what we experience. tak to není, co bychom zažívali. Even there are people who feel that their life is completely out of their control. Když jsou lidi, kteří cítí, že je život úplně mimo jejich vládu, You see, they feel they can make no decisions because others are making those decisions for them. cítí, že nemůžou dělat žádná rozhodnutí, protože ostatní rozhodují za ně. And they lament, they feel unhappy about that. A oni naříkají se, z toho velice nešťastní. But you see, right there, that is free will. Ale tady vidíš, to je svobodná vůle. To be able to recognize that I'm not free Takže poznáváš, já nejsem svobodný. is already the conception of freedom. Už to je koncepce svobody. It's already the appearance of a will to freedom. Takhle už se projevuje svoboda. If there actually was no free will, then we wouldn't be having this discussion at all. Když nebyla svobodná vůle, tak bychom neměli tuhle diskuzi. We wouldn't be thinking of free will if there was no free will. Nemysleli bychom o svobodné vůli, kdyby If there was neexistovala. no free will, we wouldn't be unhappy with the way things are in our life. A kdyby nebyla svobodná vůle, nebyli bychom nešťastní z toho, jak to v našem životě probíhá. You can take free will to mean the will to be free. Můžeš svobodná vůle brát jako vůle být svobodný. A person may not be free, but he wants to be free. Že někdo není svobodný, ale chce být svobodný. So will is a power. Takže vůle je síla. So your will may be very weak. A tvá vůle může být velice slabá. You may not be able to make choices in your life at present. A možná v současné době nejsi schopen dělat rozhodnutí ve svém životě. But still the will is there. Ale vůle je přesto tady. And that will can be strengthened. A ta vůle se dá posílit. And according to the Vedas, the way to strengthen will is by detachment. A podle Véd je způsobem, jak posílit vůli odpoudanost. Vairagya in Sanskrit. V sanskritu je to vairagya. We lose our power of will the more we become lost to the events of this material world. Svoji vůli ztrácíme tím, čím jsme pohrouženi, ztraceni v těch událostech, které okolo světa. Why we become lost to these events? Proč se ztrácíme v těch událostech? Because we're attached to this world. Protože jsme připoutaní tady k tomu světu. And our attachments carry us along. A ta naše připoutanost nás nese.
It's like if you stand next to a railroad track and a train is coming. Nebo když stojíš u koleje a přijíždí vlak. And they have this handle on the side of the car. A teď ze strany tam je držadlo. And you reach out and grab it and become attached. A teď ty se toho chytneš a připoutáš se k tomu. Then you're going to be dragged along by the train. Teď ten vlak potáhne sebou. Pokládáte za nemožné, že by vůle v určitém okamžiku byla pouze následek předchozích příčin? It's impossible that will becomes just an effect of previous causes from what. Well, then you're proposing that consciousness itself is a product of something else, a product of matter. Tím bys chtěl říct, že vědomí samo je produktem něčeho jiného, produktem hmoty. Because will is a symptom of our consciousness. Že vůle je příznakem našeho vědomí. And with consciousness we perceive, and consciousness we also desire and make decisions. Svým vědomím vnímáme a taky máme přání a děláme rozhodnutí. So it's a part of our conscious existence, will. Takže vůle je částí naší vědomé existence. So if you say will is produced of previous causes, then you're saying consciousness is produced of previous causes. Když řekneš, že vůle je důsledkem dřívějších příčin, tak tím říkáš, že i vědomí je nějakým důsledkem dřívějších příčin. But the problem is that you're having this idea in your consciousness. A problém je, že tenhle nápad máš ve svém vědomí. If you weren't conscious, you wouldn't think of this. Kdybys nebyl vědomý, tak bys o tom nepřemýšlel. So consciousness is first. Takže vědomí je první. You are conscious of matter. Matter is not conscious of you. Jsi si vědom hmoty a hmota se není vědomá tebe. You are conscious of your body. It's not that your body is conscious of you. Jsi si vědom svého těla, ne že tvoje tělo se je vědomé tebe. Yes, it is true. I'm speaking, this is in philosophical language, phenomenology. Phenomenology is just describing what we experience. A tomu se v filozofických pojmech říká fenomenologie, která popisuje to, co vnímáme, zažíváme. You see? And this is what we can immediately understand is happening in our life. A to můžeme bezprostředně chápat, že se to děje v našem životě. And theories like, maybe will or consciousness comes from a combination of matter. That's not phenomenology. We have no experience of that. Nějaký teorie, jako že vědomí pochází možná z hmoty, tak to není fenomenologie, s tím nemáme zkušenost. That's not our experience. To není náš zážitek. You see, that's like some kind of mythology. To je taková určitá mytologie. It's some invented idea. Taková vymyšlená představa. And you have no way to prove if it's true or not. A nemáš způsob, jak dokázat, jestli to je pravda nebo ne. It's a mythological belief. To je mytologická víra. So what I'm speaking of is direct experience. A o čem já mluvím, to je přímá zkušenost. And I'm saying that there is a process to magnify that direct experience. A říkám, že existuje proces, jak zvětšit tu zkušenost, ty zážitky. Beyond what we're experiencing now, beyond the limits of our present experience. Za ty hranice toho, co my máme v současnosti. Yes. Máme zkušenost s opakem, to znamená, máme zkušenost s tím, že existuje vědomí bez hmoty. Do you have any experience of the opposite, that there is a consciousness without matter? Well, as I said, matter is the shadow. Jak jsem říkal, hmota je stín. So I can hold out my hand here, and you see it on the desk. There's a shadow of my hand. Já tady můžu takhle držet ruku a vidíte na stole stín. Now, there's a problem if I think that this shadow is my real hand. A je problém, když si myslím, že ten stín je moje skutečná ruka. The problem is, if I want to have a glass and have a taste of water, and I move my hand over here, and then I close the fingers of the shadow on this cup,
and try to lift the cup to my mouth with a shadow, I find it's not working. Problém je, když se chci napít a přemístím ruku, takže stínu, jako vychytí ten pohár a teď to chci přisunout v puse a napít se, tak vidím, že to nefunguje. But if I use this real hand, no problem. A jako použiju skutečnou ruku, tak není problém. So, there's actually no problem with matter. Takže vlastně není problém s hmotou. Except that when we think I am matter. Kromě toho, když si myslíme, že já jsem hmota. Then we try to enjoy ourselves, we try to find happiness within this realm of matter. Potom si snažíme si užívat, najít štěstí v oblasti hmoty. And it's like trying to lift this cup with the shadow of your hand. To je stejné jako snažit se zvednout pohár stínem svojí ruky. Don't find happiness that way. Tímhle způsobem nenajdeš štěstí. What you find is, as it said in the Bhagavad Gita, Janma Mrityu Jara Vyadhi, birth, death, old age, disease. A co najdeš je, jak je popsáno v Bhagavad Gita, zrození, stáří, nemoc a smrt. But if we understand that I am soul, I am spirit, A jestliže chápeme, že já jsem duše, duchovní povaha, and then we act on the spiritual platform, a jednáme na duchovní úrovni, then you find eternal satisfaction, eternal happiness. tak můžeš najít věčné uspokojení, věčné štěstí. Then you can move the glass. A můžeš pohnout pohár. So it really doesn't, you know, your formulation of the question, consciousness without matter, that's not really the point. Takže položil tu otázku vědomí bez hmoty, to není, o co by šlo. Matter is an energy. Hmota je energie. I don't mind it. To nevadí. The thing is you just have to understand, you're not matter. Ale jenom se musí snažit pochopit, že nejseš hmota. Then matter doesn't matter. That's a pun you can only do in English. Potom nezáleží na hmotě. Těžko přeložit. Matter doesn't matter. All right. So I thank you very much. All right, one last question. What is the way the mantra works? Well, I would prefer to let you find that out yourself. Abych radši dal přednost tomu, abys to sám zjistil. But, you know, like any sound that you find enjoyable, Jako kterýkoliv zvuk, ve kterém nacházíš požitek. like say some pop song that's now a hit on the radio. Nějaká populární píseň, která je teď víte. So our consciousness is naturally attracted to that. Naše vědomí je tím přirozeně přitáváno. And we enjoy it. My si ji užíváme. And it really doesn't need an explanation. A nemusíme tomu mít žádné vysvětlení. It's something you experience. Je něco, co zažíváš. But again, the problem is that this kind of sound, pop song, it is only about matter. It focuses our consciousness on this material world. Ale problém je, že všechny ty populární písně to jenom soustředí naše vědomí na hmotu, na tento svět. And therefore the happiness we get out of it is temporary. Proto štěstí, které z toho získáme, je dočasné. For a few weeks we like the song, and then after a while we can't hear it anymore. Pár týdnů se nám ta píseň líbí a pak za nějaký čas už ji nemůžeme ani slyšet. So the Hare Krishna mantra is a sound that is ever and ever sweeter the more you chant and hear it. Hare Krishna mantra je zvuk, který je čím dál sladší a sladší, čím víc to zpíváš a posloucháš. It's a sound that actually transports consciousness into a whole other dimension of existence. Zvuk, který přenáší vědomí do úplně jiné dimenze existence. But as I said, I would rather not talk about that too much. A jak jsem říkal, radši než o tom moc mluvit. I'd rather just leave it to you to experience. Radši nechám na tebe, abys to sám zažil, if you like. jestli chceš. Okay. So I thank you all very much. I'd like to end. All right, this is the absence.
translate. This is the last Tohle je absolutně poslední otázka. Já jsem se chtěl zeptat, jestli můžete pozorovat toho, kdo to pozoruje. Can you observe the one who observes? Can we observe the one who observes? Well, as I said, I am observing. Jak jsem říkal, já pozoruji. I am one who am observing. Já jsem ten, kdo pozoruje. You are also one who is observing. Jste taky ten, kdo pozoruje. There are many ones in this room. A je tady mnoho takových jedinců. Ale pozoroval sám se. I am able to observe myself. Yes, but you are one. You are the observer. Dobře, ale ty jste jeden pozorovatel. And all of these ones, these souls, are included within a supreme one. A všichni to individuální pozorovatelé, všechny tyto duše tady jsou zahrnuté ve svrchovaném jednotlivci. Who observes everyone at once, Který pozoruje všechny zároveň as well as everyone individually. a zároveň každého individuálně. Yes. And he is there with you in the heart. A on je tam s vámi v srdci. And you can observe him, and I can observe him, and we can all observe him. A vy ho můžete pozorovat, já ho můžu pozorovat, všichni ho můžeme It pozorovat. is actually not difficult. A není to vlastně ani těžké. That is really why you are conscious. To je vlastně důvod, proč jste si vědomí. That's the whole point of being conscious. To je vlastně na tom se zakládá stav vědomí. So I thank you very much. Hare Krishna. No, děkuji.